Zdar, my vás vítáme z výjezdního zasedání našeho deskokanálu. Jsme na Vysočině a jsme tady s našimi váženými hosty, se kterými vás dneska provedeme hrou TOP 10. Je tady Petr z Deskofobie. Ahoj. Janča z CGEčka. Zdravíčko. A Chasník, autor hry Hvězdokupy a dalších prototypů, účastník Kde deskovek. A tady vlastně máme i předsedu poroty. Tady tyhle dva vlastně byli spolu v interakci poměrně nedávno. Ahoj. A my vám předvedeme, jak se hraje naše hra TOP 10. Je to jeden z mála let's playů na našem kanálu, ale s těmi vzácnými hosty my se do něj pustíme. Takže, já krátce jenom představím rychle tu hru. Naším cílem je kooperativně procházet jednotlivými koly, vždycky tam bude nějaké zadání a bude tam nějaká škála, která je od jedničky do desítky. Tady jsou karty, které jsou vlastně taky od jedničky do desítky a každý z nich už jednu tajně dostal před tímhle prvním kolem, který hrajeme, a ostatní neznají. Já jsem v prvním kole kapitán a zadám nějakou otázku a oni se budou muset snažit podle karty, co dostali, zařadit nějak na té škále, a já, mým úkolem jako kapitána, je pak to na konci kola seřadit. To jsou v podstatě všechny pravidla ve hře. Když se nám to nepodaří, tak budeme ztrácet tady životy a budou se nám přebarvovat jednorožci na bobky. Když ne, tak tím budeme procházet. Takže já se pustím do prvního zadání. Letíš z Prahy na Tahiti a v letadle se zasekl film a hraje pořád dokola. Musíš se na ně dívat. Jaký je to film? Od toho nejhoršího možného po nejlepší. Takže já jako kapitán pojedu první. Jo? Jak moc mým být člověk oplzlej? Tak já dám třeba... Teď jsme vypálili rybu. Čekaj, nemůžeme mít stejný číslo. Já dám třeba Slunce, seno, erotika. OK, to si začal vysoko. A, dobře. A, tak Chastík mě to spálil. Tak já už nemůžu být oplzlej, jinak jsem měl celou filmotéku Roka si Freddyho jako v hlavě. Ale tak řekněme Die Hard 2. Jestli byl druhý díl Zachraňte Willyho, tak Zachraňte Willyho 2. A když ne, tak stejně Zachraňte Willyho 2. Když horší, Zachraňte Willyho. No a já to říkám jako tobě, že ty to máš otypovat, já to mám, že? Jako mám vlastně odhadnout, co ty považuješ za to nejlepší nebo nejhorší. Ano, prostě, zvráceným vkusem. Což je dobrý, když tě moc neznám. Tak... A ještě je to taky dobrý, když moc neznám filmy. To je vysloveně otázka pro mě. Tak já bych řekl třeba... Já jako vím filmy, který jsem měl líbili. Já bych prostě řekl tak jako obecně, můžu obecně jako nějaký... Tak řekni, jako... řekni konkrétní film. Sakryš. Třeba druhý díl. Se rozumím, jestli Chasník zná název jednoho filmu. Tak, napadlo pár filmů. Řekne Zachraňte Willyho jedna, protože nebudu vědět, ne, já vůbec nevím, jako, jak to bude jasný. Ale já řeknu Alien jedničku. To je Alien hodně důležitý, ta jednička tam. Dobře, tak já teda Slunce, sen, erotika budu první, to je trojka. To střel pěkně. Já bych dal tak jako jedničku. Teda, možná teda si myslím, že bude Petr. Já ten film mám jako rád, ale vzhledem k tomu, že Alien 1, to podle mě bude hodně vysoko, Janička je taková citlivá holka, to ten Willy bude taky vysoko, já říkám Petra. Jasně, tak to dává smysl, já mám jenom 9. Jenom 9, to pořád můžeme jako projít jenom... Jeden z nás ještě pořád může. Takže tím pádem zkusím Janču. Jakože následuju pod svém, ano, je to tak, mám 4. Zachraňte Willyho 2 by bylo jenom 4, jo? Ne, kdyby ti to šlo pořád dokola. Tak to máš. To bys to pořád zachraňovalo. No a teď zkusím, teď jsme teda ztratili ten život, protože čtverka je nižší než devítka. Tak překvapivě mě si typnul správně. To desítka, no? Ale já jsem právě si myslel, že to mohlo být tak jako 8, 9, 10. A nebylo to tak. Takže jsme, přátelé, ztratili jeden jediný život, to ještě pořád dobrý. Jasně. A teď je kapitán Petr, tady si veme nějakou kartu a vybere z ní nějaký téma, který nám zadá. Já mezi tím pozbírám karty, všichni jste rádi na karty, no, tak karty od jedničky do desítky. Tak si vyber, jak si vydáš pravidla. Mám rozdej nějaký kartičky. Vy si chcete vybírat? Jo, tyhle. Tohle beru nějakou tu kartičku tady.
Co vám možná zatajili, že je tam i pantomima. Někde tam předvedno. Tak já možná vemu tohle. Z kapitána se stal wrestler. Co si na sebe vezmete do ringu? Jako z tebe teda, jo? Z kapitána. Já jsem wrestler. Co si vezmeš do ringu? Jo, a je to od nejabsurdnějšího kostýmu po nejstylovější. Takže ty jsi náš jako protivník? Jako co my si vezmeme proti tobě? Nebo to, jako on co tam si vezme? On je tam sám, ale pro jednoduchost. Co si na sebe vezme kapitán? Co si jako vezmu já, když jdu... Když půjde třeba proti Hulkovi Hoganovi. Ano, třeba. Což by byla taková jako férovka. Tak co by si na sebe vzal? Tak já bych si, tak já odpovím no, asi, jako že jo, tak já, kdyby jsem šel jako wrestler do ringu, tak si vemu šedivé plavky s růžovým proužkem na straně a odznáčkem motýla. A kde ho budeš mít? Jako na těch plavkách? Na těch plavkách. Jo, to je jedno. No, kdybych já tě poslala do ringu wrestlovat, tak bys měl pohodlný, vytechnolizovaný oblek z látky, která připomíná žraločí kůži. Takže po tobě soupeř hladce sjede a ty budeš jako malitým prostorem. Ale to hodně pluskej. To nosím doma, když uklízím. Zároveň ti to bude dělat pěknou postavu a bude to jako v takových černých tónech. A občas nějaký stříbrný broužek. No, panečku. Vy mi tu hru jako neděláte lehko, já si to pamatuju, ale protože na filmy nekoukám a na wrestling teda to jsem v životě ani neviděl. Takže se mi to hodně snadno posuduje. Nebo budeš kapitán, můžeš nám to vrátit. Jo, nebude nikdo rozumět mě. No. No, já bych řekl, hele, co bych ti dal? Já bych ti dal... Třeba, já bych tě uniformoval do něčeho, to se mi zdá, jako, že můžeš mít ve wrestlingu jako uniformu. A viděl bych to třeba na uniformu nějakého strojvedoucího. Takže bys měl jako takhle píšťaličku, to možná nosí strojvedoucí, já se ani ve strojvedoucích moc nevyznám. Ale asi ji nosívali, měl bys třeba, můžeš tam látit něčím jiným nebo jenom rukama? Židlí. No, čímkoliv, co tak bys měl malou, no takový to štíp, ne štípátko na lístky, ale to by bylo hezčí, ne štípátko na lístky a ta uniforma by byla taková jako, já nevím, uniformy lidí, který štípou lístky. Jako taková střižená trošku víc do nějakého takového jako gay stylu, je to ve wrestlingu normální, ne? To, jo, pokud máš štípačku, kterou můžu štípat jako do bradavek, no, ne, jo, všechno jo, další jo. Je stále povoleno. Já jsem s tím asi v pohodě, ale nikde by nebyla růžová. Dobře. Upozorň, to je důležité. No, tak já... A já si myslím, že bych tě oblíkl do růžového tutu, teda balerínkovská sukínka. Na každou bradovku bych ti nalepil hvězdičku a posypal bych tě růžovýma a těma blištivýma flitříkama. Nice. To je vše. Tak to je moc hezký. Takže já teď můžu odhalit svoji kartu. Ne. Ty nás teďka vlastně všechny začneš... Jo, já musím dát jako tu nejhorší. Ty nejhorší. Což si myslím, že bude chasník. Tak tím začneme. Uvidíme. Já jsem se snažil být horší než tvé šedivý plavky s růžovým proužkem. Růžový proužek mě. Právě proč jsem mohl to růžovat? Dobře. Tak tím pádem stejně musím odhalit všechny, takže už můžeme vyrobit jedno hovínko, protože já mám trojku. No. Ty jsi měl pětku, jenom, že to asi není vidět na kameru. Ale teď si myslím, že už bychom to měli zvládnout, což znamená, veme Anekena, růžová baletka, cože? Dokážeš si vzít wrestlera jako růžové baletky? Já růžový, úplně běžně, ne? No, jako, ježiš, a teď ještě jak jsem popsal, jsem říkal, jo, to je dobrý, to je, tak jakože, když jdu v sobotu nakoupit, tak chodím zhruba v tomhle. Můj jádra, že já přišel, dobré, docela. Dobře, tak to jsme všechno zkazili, tak teď nám zbývá jenom ty jedničky jdeme se nahoru, to je ta devítka. Technickou devítku. Ta žraločík už byla moc pěkná. Takže mám se vždycky jako resetneš na to poslední číslo. Teď jde Janča. Jasně. Jo, vždycky resetneš vlastně na to číslo, který je vidět. Já to mám připravenku. Mám kapitánku, ještě vyčkej času. V průběhu speed datingu řekneš, jsem přeborník,
teď doplňte, od jako chabých schopností po ty skvělé schopnosti. Čím je číslo, tak se a je to speed dating a řekneš, jsem přeborník. Takový to, když prostě máš minutu na to, bys ohromil. Ale a nechci být trapný, jo, ale na filmy nekoukám, wrestling nevím co je, a na speed datingu jsem nikdy nebyl, ale je to hra pro mě. Já konečně nějaká otázka. Ajaj. Jsem přiborník na slouchání. To je úplně přesně to číslo, který bych dal já. Tak já jsem přeborník. A speed dating je teda jako v rychlosti se musím nějak zaujmout toho druhého. Sedí tam ty holky, ty s každou se bavíš asi jako minutu a musíš ji jako zaujmout. Máš jenom minutu na to, aby se s ní jako bavil a zjistil, jestli vlastně tě bude zajímat nebo ne. Teda opačně, jestli ty ji budeš zajímat. Já se ji snažím prodat, že? Ano, sebe. Takže já bych řekl, že jsem přeborník v moc. Ale v úklidu, jako na zahradě. Jako listí? No, jako, ale jako je to pěkně uklizená zahrada potom. Taky. Asi nová zahrádka. To nevím, co znamená, ale je to pěkná zahrádka. Jako potom, když ji uklidím. Jo. Asi to listí hlavně se uklízí na zahradě. Schováš pro výdoře třeba. No, pod to listí. To je dobrý. Jo, tak já jsem přeborník. Třeba ve staré řecké filozofii. Mm-hmm. Ale v četbě jako, se tím zajímám jako sám, vlastně to tomu neřeknu. Já umím u vás za 41 uzlů jazykem. Jasně. No a teď se ukáž, Ani. Když jsi to dala jako ženská, jak moc tě co zajímá? Ty máš tu zahrádku. To je v pořádku. Jazyk bude nejvíc. A ty jsi říkal? Že tak jako řečtina. Se zajímám o tu starou řeckou filozofii, ale tak jako introvertně si jich sám pro sebe čtu a s nikým se o tom moc nebavím. Maria, co? Už nemusíš doplňovat, jo? Tak to budeš ty. Ty začneš. Já dobře. Mám tu trojčku. Tak si myslím, že jak na speed datingu prohlásit, že dobře naslouchá, je to hodně ambivalentní, to úplně jako mezi. To jsem myslel, že bude vyšší teda. Pak ty. Já jsem chtěl na naslouchání přesně na 6. Ale pěkný odhad. Já jsem za 8. Jazyku, nice, za 8. Nice. Jenom za 8. To bych řekl, že až 9 až 10. Já jsem taky. Tak. Krásná práce, kapitáne. To konečně. To výborně. Poprvé bez ztráty kytičky. Speed dating si. A bez získání novinky. No a pozor, teď se blížíme do velkého finále, protože když teď zvládnete nestratit 2 body, tak vyhrajete. Jo, protože technicky bychom pak teda měli dělat ještě jedno kolo, protože je to na 5, ale abych nebyl já dvakrát, tak budem každý jenom jednou. Děkuji. Jo, děkuji. Tak. Nebo si to můžeme udělat těžší, zeberem takhle jedno, že to. Tak asi musím taky pojít bez ztráty kytičky, abychom vyhráli. To není dobrý plán. No nicméně, já viděl jsem Hvězdný války, takže tuto otázku, já jsem na každý kartě měl fotbal, ten taky nesleduji. A tady je, ale Darth Vader původně uvažoval, že by se Hvězda smrti měla jmenovat jinak. Mm-hmm. Jak? A to nejhorší je úplně nejméně vhodné jméno. A to nejlepší je velmi vhodné jméno. Jo. Překvapím. Tak za mě třeba... Počkej. Já tady chci nastavit tlačku. A já si myslím, že se to mělo jmenovat Ničitel planet X1. Mm-hmm. Tak za mě třeba Vesmírná kupa hnoje. Ještě, že to někdo přejmenoval po něm, teda jistě, že... Okay. Za mě je to bzbz vyparchanti. Skázo zmar. Skázo zmar. Harryho Pottera, tam byla nějaká jako kolej, ne? Ty bys mi ho zel. Jo. A Mrzimor. Mrzimor jsem myslel, Kazuzmar, Mrzimor, to jsou podobně. No tak já si myslím, že Anakin se svojí kupou hnoje, přestože vyrobíš... Úplně nechápu, jak uvažoval, když vyrobíš věc, která ničí planetu, tak ji pojmenuješ Vesmírná kupa hnoje. Pak jsme to měli bzbz, to není špatný, ale podle mě Kazuzmar je moc epický, takže já jsem za bzbz vyparchanti. Já mám 7. Zemička.
No, potom teda si tak troufnu říct sebe se svým ničitelem planetu, jak se jmenoval, X01. A teď jsme zvědali. A zkáze... Zkáze z Marie. Když něco jednou znám, tak se to hraje. Takže přátelé, zvítězili jsme. A děkuju tady Crew za předvedení hry. Moc děkujem vzácným hostům, že byli účastní u nás v kanále na našem speciálním gaučovém Let's Play. U vás tak, v kanále vždycky. Když už Let's Play, tak na gauči. Vždycky jsem byl u kanálu, vždycky jsem chtěl být u vás v kanále na gauči. Výborně, okay. Tak se ti to tak splnilo. Okay. Takže všem zdar a mějte se. Ale jo, to je kettle, co prdel.